Ahoj, nacházíme se ve Fitness Victory. Dnes jste nás zastihli společně s Michalem Komostným, se kterým jsme v přípravě na jarní soutěže. Konkrétně je to Grand Prix Florida, která se bude konat za 8 týdnů. Trénink společně s námi je můj sparring partner Miroslav Fukes a zaměřili jsme se dnes na prsa a triceps, protože u nás v kategorii fyzik je rozvoj hrudníku docela důležitý. Ahoj, já jsem Michal, jak už řekl Jirka, tak se vlastně připravujeme na jarní soutěž na Floridě, na Florida Grand Prix, kde odletíme vlastně za 8 týdnů. A v dnešním tréninku jsme se zaměřili teda na prsa, začali jsme trochu těžším tlakovým cvikem na rovné lavici. Zařazujeme trochu těžší série, aby jsme udrželi svalovou hmotu i vlastně v té konečné přípravě těsně před soutěží. Potom tam máme jeden těžký cvik plus zhazovací, aby jsme zapojili vlastně všechny svalové vlákna a potom už jenom něco dopumpovat. Na ty prsa se zaměřujeme trochu víc vlastně v tréninku, cvičíme je častěji než ostatní svaly, protože se na ně chceme víc zaměřit, aby to vyniklo na té soutěži. Na konci tréninku můžete vidět kousek z nácviku pózování. Mezi náma je docela znatelný rozdíl, jak věkový, což je téměř 15 let, tak i váhový, což je taky nějakých 12-15 kg. Michal váží v tuhle chvíli nějakých 83-85 kg, a mám 95-96. A ten rozdíl vlastně bude i v soutěži, přestože se připravujeme na stejnou soutěž, tak Michal bude ještě závodit v kategorii nováčku, já už přecházím do mástru a samozřejmě jsem na soutěžním pódiu nějakých 10 let, Michal tuším 3 roky, ale je to juniorský mistr světa, takže já jsem zatím z Ameriky přivezl třetí místo, takže věříme zase v nějaký úspěch, nějakou medaili, ale uvidíme za 8 týdnů.